Pojď, Martine, pojď. Pěkně. Teď ta noha, pojď. Podávej proti a pojď. Dělej, Martine. Pojď. Dělej, ještě, prodluž si to, bude to brát líp. Prodluž si to, ještě tou samou. Ještě. Pojď. Jo. To je ono, pojď. Pojď, Martine, ještě tam dozadu. Ještě dozadu. Víc se ještě... A noha je tam označená dole, kde musíš mít nohu. Koukně se na ní, kde je. A tu nohu, tu patu ještě pořádně si tam dej. Tak. Dělej, pojď. Dozadu ho bez, tak. Pojď. Jo, máš to. Dělej, Marťas. Nohu. Dělej. Pojď. Bacha. Má to. Pojď. Dělej. Plná hrana. Dobrý.